Jelikož se tam pohybuji na vysoké škole už, nebo na vysokých školách už přes 10 let, takže jsem v absolutním kontaktu s tou nejmladší nastupující uměleckou generací, tak samozřejmě si vybírám, jako v čem je zajímavá, v čem je eklektická, v čem je pokleslá, v čem je vlastně ničím zajímavá. Takže určitě v každé té generaci se vyskytnou dva, tři lidé. Víc jich moc není. A to už docela dost na tak malý národ, jako jsme, které akceptuju, které respektuju a s kterýma rád komunikuju a myslím si, že i to prostředí tady toho současného muzea určitě má v sobě zaklenutý pár těch jedinců, který já respektuju.